Zdravíčko dámy a pánové, jsem Phil vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a nacházíme se opět na test serveru, kde si ukážeme hodně zajímavou věc, kterou jsem v minulém videu z test serveru nezmínil a to tu věc, jak získat prémiové vozidla za kredity a zkušenosti, bych to tak nějak řekl. Máme tady T71, to není náhodou, protože jak můžete vidět, na test serveru je prémiová a v normálním World of Tanks je za kredity, prostě normální, neprémiový tank. Podíváme se na výzkumný strom, kde si to hned všechno ukážeme, co a jak to vlastně funguje a proč to tak je. A. Takže když se podíváme na T71, tak je ze hry odstraněná. Je takhle asi i víc tanků, ale my se zaměříme teda na začátku na, té T na tu T71. Je ze hry odstraněná, což znamená, že by měla jít koupit v obchodě, jenže to jdou jenom vozidla od první až do páté třídy. Ty nejsou prémiová, takým příkladem je třeba m 3 d nebo když si najdu něco tady z Němců třeba, uh, jak Panzer 2, Hedzer je takovej, je koupitelný, ale je, koupil, je koupitelný za kredity, za já nevím, nějakých 56, ne, za 300 tisíc nějakých, Normálně se v něm zkoumají moduly a není prémiovej. Toto ale platí pouze pro stroje první úrovně až páté úrovně. Pro stroje 6. až 10. úrovně platí to, že když jsou oddělány ze hry, až vyjde ten upgrade, a vy je budete mít v garáži, stávají se z nich prémiová vozidla, opravdu ze vším všudy, když se podíváme, opravdu ze vším všudy. Stanou se, jsou v topu v tu chvíli, a posádka se předělává free a jsou tam navíc zkušenosti a kredity. Já vám teď v rychlosti ukážu, jak ta jakých tanků se to přesně týká. Já jsem to napsal, napsal, bych si to nezapamatoval ani náhodou. Takže u Rusů u je to... U Rusu je to. KV-85. Místo KV-85 je tady KV-1S. KV-85 je teda těžký šestkový ruský tank. Potom se to týká KV13, sedmičkový střední ruský tank, který byl někde ta který by byl někde mezi KV2. By byl mezi KV2 a jeskem, nějak tak asi. A T62A, což je střední desítkový tank. Ruský samozřejmě, který je pryč. Takže můžete mít desítkového premiáka, jestli máte v garáži. Takže toto jsou tři od rusů. U Němců je to VK 3001 d který byl před VK 3002D, takže je to šestkový střední tank. Uh, dále to je Jak Panther 2, který byl tady nad Ferdinandem, osmičkový stíhač tanků. A u něm se teda všechno. U Američanů je to už zmiňovaná T-71, lehkej uh, americký tank, sedmičkový. A jeho předchůdce T-21, taky lehkej šestkový, ale americký tank. A dále je to uh, je to M4A3E2 Jumbo, který nebyl nahrazen, ale byl tady, už je tady jenom tady tohle, ten Sherman. U Francouzů to jsou dva tanky, a je to z, z cheta 12. a je to AMX 30, devítkový střední tank, a AMX 30B, desítkový střední tank. Dále tu máme Brity. A tam je to Farfly, Sherman, jako kdyby šestkový střední tank. A Churchill GC, což byl tank s... mezi Churchillem 1 a AT8. -čkou. A je to šestkovej stíhač tanků. Tady přeskočíme Čechy, tam není co vyměňovat. A podíváme se na Číňany. Tady je to jedna desítka a je to 113, která byla, co já vím, kde. Myslím, že se na šlo z Vezeta. Ale nejsem si jistý. Myslím, že to byl těžký tank. Takže tak. A stačí je mít teda v garáži. A vyskoumaný. Nemusíte mít ani na něm nic vyskoumaného. Ve stoku ho můžete mít. Stačí ho mít v garáži. On se vám potom automaticky předělá na top a stane se z něho, něho prémiový tank. Takže je to dohromady 12 vozidel. Jestli počítám teda dobře. Což je určitě skvělé, si myslím. A funguje to teda jako úplně normální prémiový tank, zkušenosti navíc, všechno takhle navíc. Takže jestli nějaký tady z těch 12 tanků byl váš oblíbený, kupte si ho. Bude prémiový, budete z něho dostávat víc zkušeností, víc kreditů a to je asi tak nějak všechno. A ještě než toto video skončí, tak ještě jednou upozorním na to, že když si stáhnete tento test server, zahrajete na něm pár bitev, ta, a potom vyplníte na normální World of Tanks dotazník, která se bude týkat teda toho test serveru samozřejmě, ten dotazník, tak získáte mise na normální účet v World of Tanks na pět dní prémiového účtu a blbosti kolem. Nějaký spotřební doplňky tam jsou a taky blbosti. A to bude opravdu konec, já jsem rád za sledování, budu rád dej like, odběr, komentář a u dalšího videa. Čus.